Ahoj Crazy Hockey People, připravili jsme si pro vás úplně nový hokejový pomůcky. Nazvali jsme to pracovně Crazy Hockey Puzzle a vlastně se to skládá ze čtyř částí. Je to tady ta hokejka, tady ten podstavec a následný pohazovák, podhazovák. A všechno tohle to spojuje tenhle ten kolík. Jde o absolutně úplně nový vynález hokejového pomůcek vlastně ve světě v hokeji. A čím je tak výjimečný, tak je právě tím, že se skládá z vícero částí. Je absolutně na vás a na vaší kreativitě, co vy si z toho vyberete, co použijete, co si koupíte a můžete to různě pospojovávat, vytvářet, dělat si, co potřebujete. Crazy Hockey podstavovák tak má čtyři části. Tím umožní, že my můžeme přidávat k tomu věci na všechny různé strany a jak říkám, je to už pak na kreativitě, fantazii trenéra, jak s tím naloží. Teď vám ukážeme pár ukázek, jak a co se s tím dá dělat. První úplně základní věc, tak je tenhle ten podstavec, na který se dá dát hokejka. To je základ vlastně všeho. Může se to použít jak na ledě, tak i na suchém tréninku. Slouží to imitace hráče, takže ty kluci si tady můžou nad tím prohazovat, hrát, dělat, různě si zkouší kličky. Nebo si můžete vzít puk, různě to používat, podhodí, jde do střelby. Jak říkám, je to úplně na vás. Druhá fáze, jednodušší nebo jednoduchá. Čím si myslím, že je to geniální, tak je tahle ten vynález ohromně jednoduchý. Proto si myslíme, že prostě to má velkou budoucnost do hokejového trénování. Vlastně se všechno spojuje jenom tímhle s tím kolíčkem. Propojíme s kolíčkem. Co je úžasný, tak hokejku si můžeme nastavit na jakoukoliv stranu. Můžeme si ji dát rovně, můžeme si ji dát do jakýkoliv strany. Většinou, když jedete v zápase, tak když uděláte jeden pohyb, tak vám to nestačí, proto je tady tenhle následný podhazovák, který využívají i hvězdy v NHL. Hodně na tom pracuje vlastně nejlepší hokejista na světě, McDavid. Uděláš jednu kličku, druhou kličku, jdeš do střelby. Vždycky je dobrý v hokeji, abyste šli do dvou pohybů, protože když uděláš jeden pohyb, většinou to nestačí. Vždycky, abyste oklamali toho obránce, je potřeba většinou udělat ty dva pohyby. Jak už jsem říkal, Crazy Hockey Puzzle je hodně o kreativitě, o představivosti a vlastně je to o tom, co ten trenér od toho hráče chce a i od toho tréninku, jak chce, aby to vypadalo. Crazy Hockey Puzzle umožňuje nesmírný počet tréninkových věcí. Jedna z věcí, kterou vy si můžete udělat, tak vy si můžete koupit a udělat 10 různých podhazováků. Může ten hráč jít, může přenášet váhu, jenom driblovat, jde do té střelby. Může to driblovat z jedné strany nebo z druhé, pracuje z forehandové nebo z backhandové strany. Už je to na vás. Jestli vy si koupíte 20 a půjde přes celou dlouhou dílku, bude driblovat, bude přenášet váhu, nebo máte jednu, dvě, tři, je čistě na vás. Čím shledáváme další genialitu našeho výrobku, tak je, že vy si můžete nastavit buď zacelit, nebo jenom takhle to vyměníte a vlastně zaplníte ten spodek. Teď tady máte zaplněnou, takže to musí toho hráče nazvedávat, tady může podhazovat. A zase si to můžete navolit. Může to jednou nadzvedávat, jednou to může podhazovat, může to celý nadzvedávat. Je to jenom na vás, jak vy s tím budete pracovat. Je to docela zajímavý, je to na odebírání hráčů, puku, kde se učí, stojíte v hokejovém postavení, jedeme bully, snažíme se tomu druhému dát gola tady to. Tyhle ty strany jsou zacelené, takže žápa vám drží, padá a musíte pořád pracovat. Jedeme bule. Pan trenér vyhrál. Pomůcka je z
skvělá i do různých kempů a do různých tréninkových plánů na let, kde se dělají stanoviště. Ve finále vy si můžete udělat jedno větší, můžete mít 3, 3, 3. Tím pádem vytvoříte, řekl bych, nějakých takových kolem 10 metrů čtvereční prostor. Když zacelíte ty díry, tak tam kluci můžou hrát na volném prostoru jeden na jednoho, nebo můžou mít vždycky jednu branku ve prostřed volnou, kde můžou hrát vlastně na malém prostoru mini hokej. Ty kluky to bude bavit, budou na malém prostoru se orientovat, pořád se budou mydlit, nebude jim vypadávat puk. Co jsme teď zkoušeli, tak vlastně Crazy Hockey Puzzle jde použít i jako mantinel na mini hokej, kterým se dá 1/3 vlastně přehradit. Výhoda toho je, že když se tam dají ty molitonové bustíky, tak když do toho narazí hráči, tak se to vždycky vycvakne, pořád se to musí upravovat, klouže to tam a Crazy Hockey Puzzle drží, nemusíte se o to starat. Co je další věc? Děti to baví. Čím pracujeme hodně tady na suchu, tak je, znovu vezmu tady svého kolegu. Většinou má kluci problém, že dávají nahrávky, která se už od začátku vrtí. Dají nahrávku, která jde a vrtí se. Aby se soustředili opravdu, aby ten puk šel po zemi, ale tak jenom jedou tady jednoduchý nahrávky. Další věc, úžasná pomůcka na trénování střelby, aby jsme nedělali žádný dlouhý nátahy, aby jsme šli opravdu ten rychlej příklep, který se učíme dneska a který v hokeji, v moderním hokeji je nejvíc používaný a nejvíc efektivní. Jedna z dalších věcí, které používáme, tak je zpracování do backendu. Další z cvičení, které se dá výborně využívat, hlavně na individuální trénink hráče, jak na suchu, tak i na ledě, příklad na kempy, nebo když má trenér opravdu nějakou malou skupinku. Hráč si stoupne z dolu, dělá se mu ohrazeníčko a jede, nesmí se dotknout. Krátký zpracování, nemůže to pouštět nikam dozadu, protože už ho to nepustí. Ať se ty kluci opravdu snaží střílet z co nejmenšího prostoru. V zápase, když dostanete puk, tak taky potřebujete rychle s tou mě zakončit. Crazy Hockey Puzzle, jak už jsme říkali na začátku, je to na kreativitě a fantazii toho trenéra. Můžete si s tím udělat nekonečno variací. Jede, z hora, z dola, jedu, hop, hop, hop. Je to, může si s tím různě hrát, může hráč jest jenom venkovní hraně, půjde do zakončení, nebo půjde naopak zase ten vnitř, je to, prohazuje. Další, jenom jedu, dribluju. Pak ty hráči na ledě to můžou různě přeskakovat, jedou, různě jedou do hrán, dneska co se učí, hodně jedou, nic toho zakončují. Tak, děkuji vám za video, jestli se vám naše nové hokejové pomůcky líbily, tak si je můžete objednávat na našem novém e-shopu a více se dozvíte na našich webových stránkách crazyhockey.cz. Děkuju a určitě vám pošleme brzy další videa, chceme bychom i natočit nějaké věci z ledu. Tak jo, čau.